Zdravím, já jsem Urakán a vítám vás u dalšího dílu ze série F1 Race Stars. Dneska nás čeká Eagle Eye Elite. Po minulém Pure Racingu by člověk řekl, že to bude určitě hodně lepší, což ono to je lepší, tam to je úplně nejhorší šampionát. Ovšem tenhle není o tolik lepší, protože furt tu máme Germany a Abu Dhabi. Ono USA je taky pěkně otravná mapa, alespoň pro mě. Tu nemám moc rád, i když je o něco možná lepší než ty další dvě. Ale ten mod je nepříjemný, je to eliminace, která zrovna v těchto mapách může být dost nepříjemná. Vy totiž začínáte z 12. místa, takže máte hned na startu nevýhodu a musíte se dostat jinam, jinak vás eliminují jako prvního. Je tady spoustu věcí, které vás může nějakým způsobem podělat, v té Americe hlavně. Na začátku tam máte takový ty nějaký slaměný koule, pak jsou tam traktory, kde když se jako do toho chytnete, tak vás to hodně zpomalí. A samozřejmě to, že začínáte vzadu, tak je prostě nevýhoda. Takže se musíte prostě co nejrychleji dokázat dostat dopředu a v nás to nesmí ostatní moc jako rozsekat. Co je tohle, nechápu prostě. Tři modrý, tři žlutý a jak skrz to má člověk projet, netuším. Nějak jsem to tam prostě rozházel taky ty bablíky, dostal jsem se a vypadá to, že jako dobrý, ale jsem na 10. pozici, takže moc dobrý to není. Už jsem schytal druhou bubble, jsem nejvíc rozšrotovaný, co to jde. Jo, to je teprve jako začátek závodu. Další bubble. Jako je to extrémně frustrující taky tenhle ten režim, protože vy nebudete ani první kolo, už vás vyřazujou. Neříkám, že je to tak hrozně jak ten Pure Racing, samozřejmě, že není. Ten je extrémní, ale tohle je fakt taky jako hodně, hodně nepříjemný závod. Vy se potřebujete vymotat z těch začátků, kde jsou všichni strašně na sobě, jak jsou všichni strašně na sobě, tak vás mnohem víc afektujou různý ty pleše, nebo prostě všechny ty věci, které se tam naházejí okolo vás. Všechny ty různé bublinky, takže jich tam prostě před váma hodí pět, tak do toho vyjedete a nemáte moc na výběr. Prostě není to, že byste do toho chtěli nebo nechtěli věc, prostě vás to sejme a ve s tím nic neuděláte. A jakmile se to takhle trošku víc roztahá, tak to jde líp, už vás tolik netrefujou a pak se dá nějakým způsobem závodit, takže tady nejtěžší vyhrát ten začátek, který je trošku víc frustrující a pak už je to v pohodě. Takže to se povedlo, máme docela dobrou pozici a teď už je jenom o to si to udržet. Takže máme Alonza, můžeme střílet před sebe i za sebe, já teď střílím před sebe, protože ještě nejsem první. Já budu první, jak to budu mít všechno za sebe a mělo by to trošku pomoct. Tak, já jsem mu to udělal tak dobře, že on měl Kers a v tu chvíli ho to trefilo. Jsem ani původně nezamýšlel, ale povedlo se to, takže on neměl boost, aby mohl skočit nahoru, což ho dost zpomalilo. Bohužel přijeli tady ty mizerní duchové, který mě rozbili. Oni samozřejmě, ty duchové mají takový ty pulzní věci kolem sebe a tím vás rozbijou. Naštěstí nejsou dost chytří a když jsou první, tak možná odjedou pryč a nebudou vás tady vraždit, že oni v zásadě závoděj. Když hraje za to hráč, tak to může hrát tak chytře, že prostě schválně se uměle zpomaluje a tím ničí ty ostatní, ty soupeře toho druhého hráče, s kterým hraje, a tím pádem to můžete vyhrát jednodušeji. Takže tenhle mod je ve dvou výrazně jednodušší. Ale se dá dělat, no. Jo, tak takhle fakt ne. No, minut, jako ono to by vyšlo stejno, prostě nenechal jsem se trefit od té bubly, jak mě trefil traktor, no. Tak, pošlu jim tam dozadu červenou bublinu, to mě rozstříleli, mám totálně rozsekaný auto. Výhoda je v tom, že když je tady tolik duchů, tak můžu jako předpokládat, že soupeři mají taky rozsekaný auta. Nemají, protože teď vyjeli z pitu. OK, tak teď mám hodně velkou nevýhodu vůči všem za sebou, protože oni mají čerstvý auta, já jsem totálně rozsekaný. Dobrý, je taky někdo teď štípnul. Já jsem druhý. Tamhle první, jak třeba bubble. Dobře, mám tři bubly, ale... O, tohle nevyšlo. Potřebuji podjet. Já jsem eliminovaný. Třetí pozice, bohužel. Rozsekl mě v správný čas, já jsem s tím nemohl nic dělat. Oni se opravili v boxu. Unluck. Jako... Tahle hra je celá prostě o tom, že buď máte štěstí nebo smůlu, snažíte se to nějak ovlivňovat, ale nemáte na to zase takový vliv. No, nedá se nic dělat, jdeme na další závod, přemýšlím si, možná to USA je paradoxně nejhorší, i když možná, že to Německo je nejhorší, tam je ta hnusná zkratka. Tak uvidíme. Jinak zase klasicky z poslední pozice. Možná jsme byli předposlední, no a možná jsme nebyli úplně poslední, ale byli jsme někde téměř na konci. Takže pěkně na nic, to už jste všichni vraždili mezi sebou. Koukejte toho retarda, jo, jak mě tady kosí, kdyby to byl ten fragile, tak jsem úplně mrtvý a už nic neudělám.
prostě ty kombové jsou takový retardi. Tak jsem to totálně vykašlal, ale jsem rovně, nebral jsem tu zkratku, možná chyba, možná ne, ono s těma boostama máte šanci to potom dohnat, i když ty lidi mají dost velký náskok, takže jsem se na to prostě vykašlal, myslím, že si radši pojedu na jistotku. Červená bubble, byl bych rád, kdyby trefila jeho, ne mě, což se povedlo, nepovedlo, on to vykryl, ale to je mi jedno, to mě šlo o to, aby to netrefilo mě, to jestli ho to trefí nebo ne, už mě zase tak moc nezajímá. Tady žlutý bubble proti němu, on se trefil, nebo chytil, to je dobře. Tady jsem se málem chytil, dobře, chytil jsem se stejně, protože těch bubble je tady, jako, ono těch bubble je tady tolik, protože tady v tom módu máte only bubbles, takže všechny ty boosty jsou nějaký bubbly. Nikdy tam nebude nějaký boost rychlosti, teleport nebo ani co tam všechno může být. Všechno jsou jenom ty bublíky a pak je to jako fakt enormní tady jezdit. Koukal jsem za sebe, skočil jsem do bubbly, nemohl jsem nic dělat. Nebo dobře, mohl jsem se nekoukat za sebe, ale tak to je takový jako... Tak, to je rozsekané, já jsem taky rozsekaný, všichni jsou prostě rozsekaný. Teď je otázka, jestli zajíždět do toho boxu, tady týpek rozsekaný není, no, tak ten si jede. Já do toho boxu musím, mě to prostě nejde, jste takhle rozšrotovaný na max, tak musíte do boxu, když vás ten box zpomalí, tam prostě musíte. Dobrý, ještě jsem ho zpomalil. Tak, ty si dej šlofana, nebo ty si dej šlofana, kámo, mě je to fakt jedno. Roman Grosjean mě úplně netrápí tolik. Mě trápí ty tři vepředu. Dobře, možná mě trápí. Sakryš. Bych ho trefil, ale no, špatně jsem to aimnul, ale ještě mě hitnul tenhle ten mentál. Já jsem úplně rozsekaný, ale jak to, že ten týpek není rozsekaný, ten růžovej? Mně prostě přijde, že ty boti pomáhají mnohem víc jako jim, než mě. Jako obvykle. Ta hra celkově přijde, že není úplně dělaná fair. Možná ani není účel, ale... Nebo tedy určitě to není účel. To je extrémně hra o náhodě, protože by měla být fair. Že za 20 sekund mě to eliminuje. Au! Tak, ono je to těžký prostě. Vy jakmile se takhle zpomalíte, vás zabijí ty mrtvoly a už vy se nemáte potom šanci prostě probít dopředu. Už není jak. Protože... No, tady jsem možná mohl jít tou zkratkou. Já jsem čtvrtý, protože někdo jel tou zkratkou a tam... Nenže jakmile vyjedou z té zkratky, tak je to hodí přede mě. Já nevím teď, jak to tady je hozený, ale... Eliminovali někoho jiného zatím, tak já si nestěžu. Teď bude eliminovat toho za mnou, já jsem jako jednotkově poškozený, to není tak hrozný, to jednotkový poškození. Dobře, tohle je hrozný. No a teď mě to eliminuje, to je prostě... jako, nemohl jsem nic udělat, týpek mě prostě chytil. Nevím. Nemyslím si, že tady hitne ani ten top 3 finish. Popravdě řečeno, to je možná ještě horší než ty Fragile-y. 25 bodů, no jako, oni jsou blízko všichni sobě, no, když teď budeme top 2 určitě, no, možná nám stačí být top 3 finish a vyhrajeme na druhou stranu Abu Dhabi. Myslím, že moje nejméně oblíbená mapa. No, možná, že to Německo začíná být moje víc neoblíbená mapa kvůli tý zkratce, protože to je fakt bullshit. Německo je asi nejhorší, no, to úplně nesnáším. Nebo jako já ho měl rád. Do té doby, když jsem si všiml, že všichni ty kompové prostě jezdí tou zkratkou, kterou hráč nemůže použít tak efektivně, jak ty kompové. To Abu Dhabi není špatný, no. Abu Dhabi jako má svoje mouchy, ale já už jsem se docela naučil, v jakých pasážích to bude jezdit. Tady ty úvodní pasáže jsou docela nepříjemný v tom fragile módu. Když taky jsem to tady docela zajel. Solidně. Nevím. Jo, myslím, že jsem byl třetí v tom Abu Dhabi a mohl jsem být druhý, kdybych to nepokazil. No, to dopadlo, to bylo dobrý, to Abu Dhabi. Myslím, že jsem to pokazil sám. V cíli. Jako on je strašně dobrý, že jdete první paradoxně v tomhle modu, protože on vás sice střílí ty bubbly ze zadu, ale zase vás netrefí všechny ty modrý, a možná i žlutý, který lítají oběma směrama. Takže ono normálně z první je docela jako nebezpečný, ale v tomhle módu zrovna je to docela fajn. No, tu máte klídek na ježdění. Zvlášť tím Alonzem je to fajn, že můžete střílet ještě za sebe ty červený bubly. No, tak to vypadá dobře. Já jsem Abu Dhabi hodně neměl rád dřív. Jakože v téhle hře nereálně, reálně mi nevadí. Ale pak jsem tam jako zjistil pár zajímavých míst,
třeba na konci takový ten boostím skokánkem, ten jsem dřív nevyužíval, ten je dost silný. Bruno Senna tady nevím, co zkouší, ale to je pořád Kers a tady právě využijte tenhle ten skokánek a ten je fakt jako skvělej, tak jako doleva, hop. A tím si získáte docela solidní náskok, to je fajn. Týpek není asi rozbitej, proto je o tolik rychlejší než já. Ale teď jsem mu to trošičku okořenil. Tak já půjdu do pitu a jestli někdo chce taky do pitu, tak to bude mít dáreček v podobě té mini. Nemyslím si, že někdo reálně trefí, ale uvidíme to, že tak vlevo v těch banerech. O bedích, nebo jak se to jmenuje. Ou, špatně. Chci hvězdičku. Tu máš. Yes. Jako tady jsou určitě dobrý mít ty auta, který nějakým způsobem ovládají ty bubbly. Vy tam potom máte nějaký, myslím, který má nějaký aim assisty dokonce nebo něco, nějaký ty stáje, já jsem nikdy jako nepoužíval. Jsem hrál, myslím, za relativně málo stájí, jsem hrál za Ferrari, Red Bull a Mercedes, myslím. Ale jsou tam jako zajímavé věci podle těch popisků, které nám úplně vyzkoušení jak fungujou. A určitě tady v těch, kde jde hodně o ty bablíky, kde jsou vlastně bubbles only, tak je to fajn. A to je i ten Alonso s tím Ferrari, který prostě má ty červený, který jdou střílet za sebe, tak je to tady dost silný, protože... Protože když jdete první, tak můžete dělat tohle, prostě hodit to za sebe a ono tam někoho hitne. A tím si nádherně bodujete další náskok. Větší. No, jsme už jenom dva. Pohodička. Tady je velká šance, že někdo dosedne. No, tak nakonec Abu Dhabi docela pomohlo. Nevím, jestli jako budeme top 1. To asi ne, ale top 3 určitě bychom být měli. No, jsme... Jsme top 1 dokonce s docela velkým náskokem, takže pohodička, první dvě trati si protrpěl, třetí jsem si tady užil a trošku si to protrpěli oni. Takže tady stupně vítězů. Jdeme dál. No a máme první dvě řádky jakože hotových, samozřejmě máme tady ty dva zámečky, které nám ještě chybí odemknout. No a příště nás bude čekat tady pokračování, kde tady máme 8 závodů. Wow, to bude masakr. A jsou ještě různé disciplíny, což je fajn, aspoň se to trošku promíchá. To by mělo být relativně jednoduchý vyhrát aspoň na top 3. Za to není nikdy jednoduchý, protože je to hodně o náhodě, ale top 3 určitě, protože ty speciální ty mi docela jdou, takže na těch bychom měli získat výhodu. Pak tu máme další, ten má 4 závody, elitní skills. 5. A některý nejdelší, to je nějaký strašně dlouhý, co myslím tady ty dva, Restars 3 a Crazy Trails možná. No to je jedno. Příště nás bude čekat ten extrémně dlouhý, asi nejdelší 8 závodní, tady byl 6 a tady má 8, no, takže tohle bude zatím nejdelší, to bude pořádně výživné. Pro dnešek každopádně všechno, já vám moc děkuji za zhlédnutí, budu moc rád, pokud příště na pokračování opět dorazíte. Budu moc rád, když mi tady zanecháte nějaký ten like nebo komentář, případně odběr na kanále. No a do příště. Ahoj.